Zdravím vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na přechody mezi záběrama. Našel jsem na internetu takový volný balíček asi 20 přechodů. Jsou tam různý zoomovačky, odzoomovávačky, stíračky, točičky. A vypadá to moc hezky a my se podíváme, jak s tím můžeme pracovat. Jdeme na to! Jako první si ten balíček musíme stáhnout. Odkaz na to stažení najdete hnedka tady v popisku videa pod videem. Najdeme si v program Files Adobe, kde máme premiéru, klikneme na naší aktuální verzi premiéry. Tady si najdeme plugins. Tady si to dáme do NUS. Effect Presets. A přesně sem si skopírujeme ty naše dva soubory. Já už je tady mám. No a pustíme si premiéru. Naházíme si sem pár záběrů. Tady si vezmu nějaký záběry. Tak. Odstřihnu tady ty kusy záběru, který nechci teďka použít. Což dělám klávesama Q a V. Q stříhá zleva, dvojitý V stříhá zprava. Takže tady střihnu dvojitým V. A teď řekněme, že mezi tady těma dvouma prvníma záběrama, takže mezi ně chceme dát jeden z těch efektů. Dáme si tady Effects a najdeme si Presets. A tady vidíme vlastně ty dva naše presety, co jsme si tam skopírovali. Já si jeden otevřu a vidím tady několik možných transitionů. U každého máte v závorce nějaký počet frameů. To znamená, kolik frameů musí trvat ten transition. Nefunguje to bohužel tak, že vezmete ten transition a dáte ho mezi dva záběry, ale musíte to dělat přes adjustment layer. To znamená, že já si ještě udělám v projektu pravý tlačítko, new item, adjustment layer, OK. Tak a to teďka hodím nad ty dva záběry. Dám si zase efekty a teď řekněme, že chceme udělat spin clockwise, což je takový přechod, že se nám ten záběr zamotal. A vidíme, že u něj v závorce je 20 frameů. To znamená 10 z každé strany. Já když budu takhle přímo uprostřed, kde chci, aby byl ten efekt, tak držím shift a pojedu vlastně 10 frameů doleva a pak 10 frameů doprava. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zmáčknu C, udělám tady střih i v té adjustment layer. Smažu ten zbytek. Zmáčknu šipku dolů, aby nám to skočilo zase vlastně na ten počáteční střih. A zase držím shift a doprava. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cčko, zase to střihnu. Zbytek tady smažu, tý adjustment layer. Vezmu ten spin clockwise a dám ho nahoru na tu adjustment layer. Podívám se, co to udělalo. A vidíme, že to udělalo strašný blábol. V ten moment, kdy jsme rozřízli ten záběr, tak se nám takhle přiblíží hnusně. A to je proto, že my na ty dva záběry pod tím musíme dát ještě tady ten base preset. To znamená, že ho chytnu a přetáhnu ho na tu první část. Oddalilo se to, super. To samý, ta druhá je přiblížená, takže to samý base preset a hodím to na to zadní. Znova to vyrendruju. A teď už by to všechno mělo šlapat jako hodinky. Pecka. Funguje to perfektně. Tak, zkusíme si teďka ještě nějaký jiný. A zkusíme nějaký ten kratší, a to může být třeba ten zoom out. A to vidíme, že 12 frameů, to znamená zase skočím tady doprostřed, šipkou nahoru. Kdyby vám nešlo těma šipkama nahoru a dolů skákat na těch střihách, tak musíte mít tady aktivní modře to V1. Tak a odpočítáme si 6 frameů doleva a 6 frameů doprava. Takže od prostředka se shiftem 1, 2, 3, 4, 5, 6, Ctrl K, šipka dolů a doprava se shiftem 1, 2, 3, 4, 5, 6, Ctrl K. Najdeme si adjustment layer, hodíme ji nad to, uřízneme jenom takhle nad ty dva záběry, dáme si effects
a zoom out. Chytneme ho. Dáme ho na adjustment layer. Tak, podíváme se, co to udělá. Zase se nám to přiblíží. Ale ta zadní část je v pohodě, takže na tu teďka ten base preset dávat nemusíte. Takže určitě nepanikařte a jenom to zkuste třeba z jedné části smazat, když to udělá blábol. Protože ono, když to tam nemáte dávat, tak to vám to udělá takovou mozaiku z těch záběrů. Já vám to hnedka ukážu, to znamená teďka, kdybych sem hodil ten base preset, tak se stane tohle. Takže hnedka poznáte, že tam prostě bejt nemá. Takže já ho smažu. A jsem z obliga. Dáme ho jenom na tu přední část, takže base preset, semka. Tak, vyrendrujeme si zase kousek s enterem a počkáme. Tak co? Super, je to tam? Doufáme, že si s Transitionama užijete spoustu srandy. Dejte nám like, dejte nám odběr, aby nás to motivovalo dělat další videa a mějte se fajn. Uvidíme se příště.